Já jdu a v tom bahně se mi to hnedka vole za to. To je cáka. Nerusnou ty tak víc. Ale já si dám taky něco hezkýho. Jo, počkej, psal tam, jestli bude na tom gastru. Nevím. Jestli potřebuju si tady kate. Potřebuju si to větší. Já si nějaký dlouhý. Mami. Nepsal. Ne. Co děláš? Co jsi dělal? Vytěřila jsem si toto. Vytěřila jsem to na to. Uvoj, jsi na mě vždycky pala tu vlaku? Jo. Já jenom kolik budu mít peněz, jsem psala to na to. Jo, a v lednu se mi potvrdily ty směny.